Ahoj, mé jméno je Loupík a v dnešním videu se podíváme na vše, co víme o GTA 6. Série Grand Theft Auto je nejúspěšnější série studia Rockstar Games. Jenom GTA 5 vydělalo přes 110 milionů dolarů a toto číslo díky GTA Online stále roste. To činí GTA 5 nejvýdělečnější hrou v celém herním průmyslu. Proto není divu, že se hráči těší na pokračování. Ačkoliv pokračování není ještě oficiálně potvrzeno, už se o něm pár let spekuluje. V roce 2002 vyšlo GTA Vice City. O dva roky později, v roce 2004, vyšlo GTA San Andreas. Dále v roce 2008 vyšla GTA 4 a v roce 2013 GTA 5. Rockstar mezi tím vyvíjelo i jiné hry, jako například Max Payne nebo LA Noire, ale můžeme si všimnout, že Rockstaru trvá déle a déle, než přijde s novým GTA. Rockstaři mají v současnosti 7 studií, takže je možné, že Rockstar dokáže pracovat na více hrách paralelně. Ale zvyšující se rozestupy mezi jednotlivými díly GTA jsou nejspíše způsobeny rostoucími požadavky na grafickou a technickou stránku her. Každopádně, Rockstar Games nevydalo přes 2 roky žádnou hru a proto je oznámení GTA 6 možná už dost blízko. Poslední vydaná hra od Rockstar Games je Red Dead Redemption 2, vydaná 26. října 2018. Před vydáním se na internetu vyskytlo nespočet líků a jeden z líků byla mapa. Později po vydání se ukázalo, že se opravdu jednalo o mapu ze hry. Nyní se tento ukaz stal i v případě GTA 6, můžeme tedy vidět ostrov, který se jeví velmi tropicky. Což podporuje teorii, že další GTA by se mohlo odehrávat ve Vice City. Zde se nachází městská oblast, která se táhne podél pobřeží. Všude je pláž, stejně jako ve Vice City. Zde máme zalesněnou oblast, kde by se mohly odehrávat drogová část hry. Zde máme ostrov střední velikosti, za který jsem velice rád, protože v žádném GTAčku nebyl větší ostrov, pokud nepočítáme Vice City, ale to bylo spíš takové souostroví. Těch map líků bylo víc, ale tu mapu, kterou jste před chvíli viděli, považuji za nejreálnější. Tady můžeme vidět jinou verzi té mapy, ale je dost podobná. Tady vidíme město, to je už úplně jiná mapa, která dost ti připomíná Miami a Miami Beach tady. A zde máme další menší ostrov. V jedné z teorií, jaké by mělo být GTA 6, je, že se bude jednat o více ostrovních oblastí a půjdeme s nimi cestovat. Jak můžeme vidět na tomto obrázku. Dle mého je leak této mapy skutečný a mně osobně se tato mapa líbí. Každopádně zda tomuto leaku budete věřit, nechám čistě na vás. To, že se blíží oznámení další hry, nám naznačuje i Rockstar samotný, neboť na oficiálním Twitteru účtu vývojářů se objevují příspěvky jako Stay Tuned, neboli Zůstaňte naladěni v překladu. Jako další nápověda je v traileru na nové heisty, které vyšly nedávno do GTA Online, a to konkrétně GPS souřadnice, na kterých se nachází cesta ve tvaru VI, tedy 6. To, že Red Dead Online je mechanismem i mikrotransakcemi dost podobný jako GTA Online, zaručuje Rockstarům vydělky i po přesunutí většiny hráčů k dalšímu dílu. Navíc teď je ideální čas k vydání hry kvůli novým konzolím. Takže buď v letošním nebo příštím roce můžeme čekat další velkou hru od Rockstar Games, ale pozor, to nutně nemusí znamenat, že to bude GTA, i když v to doufáme. Musíte uznat, že vše, co se v posledních měsících objevuje na internetu, naznačuje, že se něco blíží. Jaké tedy má GTA 6 být? Vše, co víme, se zakládá na informacích z neověřených zdrojů a proto berte na vědomí, že následující informace nemusí být pravdivé. GTA 6 se má odehrávat v tropické oblasti nebo dokonce přímo ve Vice City v 70. či 80. letech a má být těžce inspirováno Netflix sérií Narcos. Pokud jste neviděli, doporučuji se podívat.
Taktéž se příběh ponese v rámci let a proto se bude měnit prostředí a vozidla na ulicích, podobně jako se stalo v Mafii 2, když jsme byli propuštěni z vězení. Opět se bude jednat o příběh pouze jedné postavy, jak tomu bylo ve většině GTAček. Tedy nebudeme mít v rukou příběh tří protagonistů, ale jen jednoho. V dalším díle bude údajně kladen důraz na počasí a můžeme se těšit například na hurikány nebo záplavy. Sami moc dobře víme, že záplavy se dostaly do každého GTA aspoň formou módu. Toto by byl dobrý krok od vývojářů. Nicméně více budeme vidět, až Rockstar Games novou hru oznámí. Do té doby vše bude jen spekulace. A toto je pro dnešní video vše. Já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, pokud se vám video nelíbilo, tak dislike a pokud máte nějaké připomínky, chuť k diskuzi nebo jen chcete vyjádřit svůj názor, tak můžete v komentářích pod videem. Pokud se vám moje tvorba líbí, tak klikněte na tlačítko odebírat, udělá mi to obrovskou radost. Přeju příjemný zbytek dne a uslyšíme se v dalším videu.